Mikuláši, Mikuláši, neboj sebou všechny naši, vem si s sebou anděli, ti nám něco nadělí. Na Mikuláši se dívejte, ne na mě. Posaďte se. Krásná básnička. Pozdravíme se, pochválen buď Ježíš Kristus, děti. Řekněte amen. Amen. Já zkusím, jak jste byli hodní. Dívejte se. Podívejte se dozadu. Když ta berla je nad andělama, ani ta nehne. Vidíte? Nadchvěl sama je to hrůza. Posaďte se. Zkusíme to na paní učitelce první, ano? Jak byla hodná? Anděl. No. Tak, tady zkusíme nad Radníkem, co to bylo? Radník, občas je divoký. No, dobré. Ale... tak se pomodlíme modlitbičku, jo? Klekněte si na židličky na vrch. Takže všichni asi, že? A já musím. Ano, ano. No, jinak budete si říci na dobrovolnosti. Dajte si ručičky, tak? Opakujte po mně. Opakuj po mně. Tak. Pojďte sem z této strany, ať tam všechny vidět. Kam jdeš? Ty radši nikam nechoď. Tomášku, klekněte ho, protože ho opakujte po mně. Já už budu hodný Mikuláši. Já už budu hodný Mikuláši. Já Mikuláši. Já se nechci vařit v guláši. Já se nechci vařit v guláši. Já už to vím jistě. Já už to vím jistě. Že chci žít i čistě. Že chci žít i čistě. No, já myslím, že to myslíte vážně. Takže my jsme vás, andělíčka, vám přinesli dáreček. Ano? Andělíčky, prosím vás, dajte našim prvňáčkům dáreček. Jak se říká, prvňáčci?